obzvlášť v té zahraniční politice, tak Evropská unie když nejedná jednotně, působí nedůvěryhodně. A to může být kritické pro jako celé naše fungování a bezpečnost. Protože nejenom, že naši případní oponenti, což může být třeba Rusko nebo Čína, ale i naši potenciální partneři, jako třeba Spojené státy americké, tak pak neví, co od nás vlastně očekávat. Protože když jedna země, například, dám velice známý příklad, Kypru, když zablokoval sankce na diktátora Lukašenka v Bělorusku kvůli svým sporům s Tureckem ne, protože by měl něco pro Lukašenka, tak jak pak nám mají věřit, že budeme jednat jednotně, že je podpoříme, ať už třeba, když se bude jednat o nějaké sankce, nebo naopak, že zareagujeme, když třeba nějaká země zautočí na Ukrajinu, což jsme viděli ty dopady, bohužel. Lukašenka. To znamená, máte za to to, co řekl už Olaf Scholz, to je rovno sobeckým blokádám evropských usnesení ze strany členských států. Je to vyděračská taktika? Ano, já se domnívám, že skutečnou demokracií v Unii je ta kvalifikovaná většina, protože pokud jeden stát může všechny ostatní zablokovat, tak to není demokracie, ale právě úplný opak, to je vláda jednoho.